Vážená paní prezidentko Tichanovská, vážené dámy, vážení pánové, vážení přátelé. Dnes si připomínáme den boje za svobodu, demokracii a také den studentstva. Ta připomínka, ta letošní připomínka, si myslím, že je o to více naléhavější, aktuálnější a řekl bych, že jde až do morku kostí. Čím více sledujeme to obrovské drama, které se odehrává v boji za svobodu a v boji, za který bohužel musí naši přátelé platit svými životy. Kdo by to byl řekl před 33 lety, když se bortila berlínská zeď? Kdo by to byl řekl před 33 lety, když jsme prožívali tu euforii sametově revolučních dnů? A kdo by to byl řekl, když se světem šířila myšlenka, taková ta fukujamovská myšlenka konce dějin, že demokracie zvítězila nad totalitou. Ale kdo by to byl řekl před 8 lety, když Putin poprvé napadl Ukrajinu? A tak se vkrádá myšlenka, co se vlastně stalo. A já si dovolím říci, a mám za to, že jsme ztratili hodnotový kompas, že jsme až příliš snadno zapomněli na myšlenky, na ideje a že jsme příliš snadno podlehli relativizaci zla. Možná kvůli tomu, že jsme sledovali nějaké cíle a hodnoty, které spíše souvisely s prosperitou a hmotným prospěchem. A dnes za to trpí Ukrajina, dnes za to trpí Ukrajinci, ale také naše demokracie. Jsme pod obrovským tlakem, demokracie ztratila důvěru velké části obyvatelstva a my nevíme, co bude dál. A já si jako politik kladu vážnou otázku, co s tím můžeme udělat. A vrátím se k tomu, co jsem řekl. Mám za to, že musíme znovu najít ten hodnotový kompas, že nesmíme podléhat relativizaci zla, a také podlehá tomu, čemu Václav Havel říkal vyhýbavé myšlení. A čemu třeba pan předseda Senátu Miloš Vystrčil říkal, nesmíme prodávat principy a hodnoty za groše. Myslím, že si na to všichni dobře vzpomeneme. Myslím, že to je ta cesta, kterou můžeme obnovit důvěru v demokracii a kterou můžeme přiblížit a navrátit demokracii lidem. Já bych na tomto místě velice rád a z celého srdce chtěl poděkovat organizaci Postbellum Paměti národa za to, že dolujete v tom nejcennějším, co máme, že dolujete v paměti národa, že vyzdvihujete a objevujete ty hodnoty, ty diamanty, které máme. A kdybych měl říci, z čeho se skládá ten hodnotový kompas, tak bych tu střelku vyrobil nebo vytesal nebo ulil z paměti národa. Z naší paměti, která nám odhaluje ty hodnoty a která nám pomáhá bránit se relativizaci zla a relativizaci minulosti. Moc vám za to děkuji.